Někdy se ráno vzbudíš a máš pocit, že nic nedokážeš. Ten pocit se najednou rozplyne a ty víš, že dneska to prostě dáš. Začátky jsou těžký, vždy a ve všem. Prostě se zaměř na to, co chceš a kašli na to, co si myslí ostatní. Nezapomeň, tvoje tělo je jako stroj, tak se neboj mu naložit.